Čau lidi, šel jsem se projít, asi tady slyšíte racky a normálně na mě dělají nálety, já vám to normálně ukážu, asi jsem vlez někam, kam jsem neměl a jestli nějaký svý teritorium a za mnou se to tak divně kaboní teda, asi z toho bude trošku pršet no, dejme tomu, ale teď vám to přepnu na druhou stranu, ať to teda vidíte. A už zase paletí, koukejte na to. Řvou tu jak pitomí. No nic, jdu dál, chci dojít k moři. To bylo blízko. Aha, tak už vím proč, koukejte na to. Mají tu vajíčka, proto dělají takový bordel. Takže musím opatrně šlapat, abych tu něco náhodou nerozkřábil, aby to škoda. A jdu radši rychle pryč, ať si na ně zase můžou sednout, jestli na nich sedějí. Asi jo, jsou to ptáci, že jo. Už jsem našel jedno vajíčko rozbitý, nejspíš ho něco zažralo. A ty furt řvou a řvou a řvou. Obávám se, že chci dělat zase nějaký fotky a že se jich prostě nezbavím. Takže je to tady líhniště racků. Koukejte na to. A všichni řvou. Skoro všichni. Jenom fakt ten, co se to nelíbí. Tady mám skladní převis, když by pršelo, tak se sem půjdu schovat. Přečkám tady déšť a pak půjdu zase brál. Sice budu mít mokrý boty, ale to vůbec nevadí. Stále na mě nalítávají blbý.
Občas je tady ta zem taková dutá. Jako kdyby se měla propadnout. Takhle mi štěkají, no. Je to fajn. Jenom tak pro představu. Je to tu hrozně členitý. Samá vyvřelina láva porostla trávou, mechem a lišejníkem. Nic jiného tady neroste. Občas jsem tam nějaká kytička. A jinak je to všechno. Viděli jste to, jo? Musím být fakt opatrný, aby mi nenabourali třeba do hlavy. Prej to jsou takový divný zvířátka, co se hodně nebojej. Jak vidíte, tak se tady počasí mění každou 4 hodinu. Ty vole, to bylo blízko. Šmejdi. Už tu zase hula. Já se jdu zabalit, hodím pláštěnku na baťoch, pačtám věci a valím domů. Je po časozběru a po všem. A mám pěkný kus cesty před sebou. Takže se mějte hezky. Čau lidičky.